Záměrem tohoto cvičení je zhmotnit duši v těle. Přijmout ji jako součást běžného života a tím rozproudit proudění čaker a tudíž proudění vnitřního života. Já osobně v tomto cvičení pomáhám vytvořit vhodný prostor a energii, aby se se svou duší dokázala spojit. Při cvičení mluvím k tvému vnitřnímu muži. Opakuj si cvičení tak často, dokud nebude proudění automatické jako dýchání. Tvůj život se změní. Teď si pohodlně sedni nebo lehni a zavři si oči. Jsi na jezeře. O hladinu se odráží třpit slunce. Je stříbřitý. Pluješ na loďce. Hladina je klidňoučká a tak přestáváš veslovat. Je ti dobře. Vlep se v loďce. Napáni se. A volně a zhluboka dýchej vůni vody, slunečního svitu a nebe. Když jsi v tomto absolutním uvolnění a pohodě, najednou tě začínají obklopovat lehké mráčky. Ty se i s loďkou na jezeře ocitáš v bílém světle. Jsi jim zahalen. Stáváš se tím světlem. A světlo pro tebe má zprávu. Vnímej ji celým svým tělem, všemi smysly. Prožij ji. Je to zpráva tvé duše, tvému tělu. Až tuto zprávu dostatečně procítíš, prožiješ a užiješ si ji. A až se vrátíš zpátky na zem, začni žít. Teď si ještě vychutnej lázeň bílého světla. Poděkuj mu za předání pravdy. Až budeš chtít, otevři oči a vrať se zpět.